Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 130 se věnuje termické analýze organické látky, a to především v oblasti vytváření vzorců, a navazuje na digitální učební materiál KO 129. Podívejme se na první úlohu. Ta zní takto. Jaký je hmotnostní podíl uhlíku v hexanu, cyklohexanu, hexenu a hexinu? Všechny čtyři látky jsou tvořeny pouze dvěma prvky, a to je uhlík a vodík, jejichž hodnoty relativní atomové hmotnosti jsme schopni najít v tabulce. Ovšem, jestliže máme zjistit hmotnostní podíl látky, tak potřebujeme také vědět, jaká je relativní molekulová hmotnost. A to si právě teď zjistíme. Nejprve se podíváme na relativní molekulovou hmotnost hexanu. Potřebujeme nejdříve znát strukturu. Hexan je odvozen od základu hex, to znamená 6 uhlíků zapojených v řetězci. A protože víme, že každý uhlík je čtyřvazný, tak doplníme u každého uhlíku vazby tak, aby jsme splnili tu čtyřvaznost. Vidíme tedy modrou barvou naznačen počet vodíků, které budou navázány na 6 uhlíků v řetězci. Látka zvaná hexan má 6 uhlíků, tedy 6x relativní atomová hmotnost 12 a 14 vodíků 14x relativní atomová hmotnost 1. Pokud vynásobíme a sečteme tyto hodnoty, dostáváme informaci, že relativní molekulová hmotnost hexanu je 86. Podobně budeme pokračovat u cyklohexanu. V tomto případě jde opět o 6 uhlíků, ovšem jsou spojeny v kruhu. Tedy když spálíme cyklohexan a hexan, v obou případech dostaneme 6 atomů uhlíku z jedné molekuly. Jenže pokud doplníme uhlíky na jejich čtyřvaznost, tak zjistíme, že u cyklohexanu je pouze 12 vodíků, což zjistíte, když dopočítáte modré čárečky. Zatímco u hexanu jsme měli těch vodíků 14. Spočítáme si tedy relativní molekulovou hmotnost molekuly cyklohexanu. 6 uhlíků je 6x 12, ovšem 12 vodíků je 12x 1. Sečteme tyto hodnoty a dostáváme výsledek pro relativní molekulovou hmotnost cyklohexanu, který je 84. Což je rozhodně jiné než u hexanu. U hexanu a hexinu je odlišnost v tom, že řetězec obsahuje násobnou vazbu. Tedy například hexin obsahuje trojnou vazbu, ale jinak máme opět 6 uhlíků v řetězci. Tedy kdybych spálil cyklohexan, hexan, hexen, hexin, vždy získám 6 uhlíků, jenže získám jiný počet vodíků. Když dopočítáme každý uhlík na jeho čtyřvaznost, zjistíme, že v případě hexinu máme těch vodíků pouze, je to tady 10. Tedy u hexanu jich bylo 14, u cyklohexanu jich bylo 12, ale u hexinu jich je 10. Tedy musí se nutně lišit i relativní molekulová hmotnost. 6 uhlíků 6x 12, 10 vodíků 10x 1, tedy celková relativní molekulová hmotnost je 82. Nyní již máme dost podkladu, abychom se vehli k určení relativního podílu hmotnosti prvkové sloučenině. Tedy nejdříve se podívejme na hexan. Zjistili jsme, že hexan má 6 uhlíků a víme, jaká je relativní atomová hmotnost uhlíku i relativní molekulová hmotnost hexanu. Tedy dosadíme hodnoty 6x 12, hexan měl 86 a zjistíme, že hmotnostní podíl je 0,837 tisícin, či chcete-li 83,7%.
cyklohexán měl jiné údaje, sice opět se bavíme o tom, že obsahuje ve struktuře 6 uhlíků, ovšem relativní molekulová hmotnost vzhledem k počtu vodíku byla jiná, a to 84. Pokud bychom vypočítali tento podíl, zjistíme, že celkový hmotnostní podíl uhlíku ve sloučenině je 0,857 tisícin, což odpovídá hodnotě 85,7%. A zde už vidíme srovnání hexanu a cyklohexanu. Pokud bychom se podívali ještě na další dvě látky, hexen, tak u hexenu jsme měli hodnotu 84, tedy procentuální podíl uhlíku v hexenu je stejný jako v cyklohexanu. Ovšem, pokud bychom se podívali na hexin, tak zde je o 2 vodíky méně než u hexenu, tedy relativní molekulová hmotnost již není 84, ale 82. A proto i celkový výsledek, který získáme, se musí lišit. V tomto případě je to podíl 72:82, tedy hmotnostní podíl odpovídá hodnotě 87,8%, což když se podíváme, je opět rozdíl. Můžeme tedy uzavřít tuto jednoduchou úlohu odpovědí. Při spálení hexanu, hexenu, cyklohexanu a hexinu dostáváme vždy stejný počet atomů uhlíku, ale v hexanu tvoří uhlík 83,7% hmotnosti spálené látky, u hexenu a cyklohexanu je to 85,7%, uhlík v hexinu tvoří 87,8% hmotnosti látky. Tímto způsobem je možné od sebe některé látky odlišit, i když po spálení získáme stejné množství uhlíku. Proč říkáme některé? Protože když se podíváte na hexen a cyklohexan, tak i tímto způsobem není možné tyto látky od sebe odlišit. Úloha druhá. Po spálení organické látky bylo zjištěno, že v látce je uhlík, kyslík a vodík, a to v poměru 1:1:2. Bylo také zjištěno, že jedna molekula váží 300,6 × 10⁻²⁷ kg. O jakou látku se jednalo? Abychom mohli řešit tuto úlohu, nejprve se podíváme do tabulek na relativní atomovou hmotnost prvků, o kterých se bavíme. Konkrétně se jedná o vodík, uhlík, kyslík, to znamená jejich relativní atomové hmotnosti jsou vidět právě na obrazovce. Nyní se už podívejme na to, co se vyčíst ze zadání a jaké údaje jsou pro nás důležité. První, co vidíme, je to, že známe poměr prvků ve sloučenině, tedy uhlík, vodík a kyslík. Nemusíme jich psát nějakou obecnou látku CX, OY, HZ a tak dále, protože víme, že ten poměr je 1:1:2. A také víme, že jedna molekula váží 300,6 × 10⁻²⁷ kg. Co to pro nás znamená? Je to návod, jak zjistit, jaká je relativní molekulová hmotnost molekuly, kterou hledáme. Protože relativní molekulová hmotnost je definována jako podíl skutečné hmotnosti molekuly a atomové hmotnostní konstanty. Atomová hmotnostní konstanta je číslo, které bychom si měli pamatovat, a jeho hodnota je 1,67 × 10⁻². Pokud tedy dosadíme za příslušné hodnoty, tak dostáváme výsledek, který nám řekne, jaká je relativní molekulová hmotnost hledané látky. A konkrétní číslo, které dostáváme, je 180. Tedy máme všechny podklady, abychom přišli na odpověď a zjistili jsme, jaká molekula vlastně byla spálena. Pokud bychom si spočítali relativní molekulovou hmotnost vzorce stechiometrického, toho s nejmenším poměrem, kde je uhlík, kyslík, vodík 1:1:2, tak vidíte, že získáváme výsledek 30. Pokud vytvoříme molekulový vzorec v násobku, to znamená vynásobíme poměry prvků dvěma a dostaneme C2O2H4, což je pořád 1:1:2, tak máme výsledek relativní molekulové hmotnosti 60.
Kdybychom násobili dále, máme 90, 120. Až kdybychom vynásobili základní stechiometrický vzorec 6, tak dostáváme 180, a to víme ze zadání, že opravdu je relativní molekulová hmotnost molekuly, kterou hledáme. Tedy nezbývá, než uzavřít tuto úlohu odpovědí. Pokud spálíme látku, jejíž molekula váží 300,6 x 10 na minus 27 kg a obsahuje ta látka uhlík, kyslík a vodík, které jsou v poměru 1:1:2, pak se nutně musí jednat o molekulu C6O6H12, což je mimochodem molekula glukózy. Třetí úloha zní takto. Analýzou bylo zjištěno, že neznámá látka obsahuje uhlík, vodík a kyslík. Uhlíku je 48,6% hmotnosti látky, vodíku je 8,1% hmotnosti látky. Určete stechiometrický vzorec a molekulový vzorec. Pokud měla molekula hmotnost 123,58 x 10 na minus 27 kg. Nejprve si zkusme vypsat všechny informace, které nám poskytuje zadání. První z nich je hmotnostní zlomek uhlíku. Převedeme procenta na hodnoty, se kterými jsme schopni dále pracovat, tedy hmotnostní zlomek uhlíku je 0,486. Dále nás zadání informuje o hmotnostním poměru vodíku. Znamená to, že hmotnostní zlomek vodíku po převedení je 0,081 tisícin. Zde opatrně, abychom neudělali chybu a nevytvořili z toho 81%, co se často stává. A poslední informace, že molekula, kterou jsme spálili, měla hmotnost 123,58 x 10 na minus 27 kilogramů. Tato poslední informace je zde dána především proto, abychom zjistili, jaká je relativní molekulová hmotnost té molekuly. S relativní molekulovou hmotností jsme pracovali v předchozím případě, tedy víme, že je to skutečná hmotnost dělená atomovou hmotnostní konstantou, tedy dosadíme hodnotu, které nám hodnotu, kterou předkládá zadání, a vydělíme tuto hodnotu číslem 1,67 x 10 na minus 27. Výsledkem tohoto podílu je pak relativní molekulová hmotnost té naší neznámé látky, což je konkrétně 74. Abychom však měli nezbytné všechny údaje, které potřebujeme, musíme se ještě podívat na tabulku, kde najdeme relativní atomové hmotnosti prvků, se kterými pracujeme, uhlík, vodík, kyslík, a také nesmíme zapomenout na základní vzorce, které jsme odvozovali v digitálním učebním materiálu KO129, a to je vzorec pro podíl mezi prvky uhlík, vodík a mezi prvky uhlík, kyslík. Pokud jste na tyto vzorce zapomněli, je nutné se podívat do předchozího digitálního učebního materiálu. Pracujeme s molekulou CXHYOZ, protože neznáme poměry mezi uhlíkem, vodíkem, kyslíkem. Nejdříve se podíváme na podíl mezi X a Y, to znamená uhlík, vodík. Ze vzorce vidíme, že v čitateli je hmotnostní zlomek a hmotnostní podíl uhlíku, což je 0,486, vynásobený relativní atomovou hmotností vodíku z tabule, což je jednička. Ve jmenovateli je hmotnostní podíl vodíku 0,081 tisícin, vynásobený relativní atomovou hmotností uhlíku, což je 12. Pokud hodnoty spočteme, dostáváme podíl 0,486 tisícin k 0,972 tisícinám, což, jak je vidět hezky, je podíl 1:2. To znamená, v molekule určitě platí, že uhlík a vodík jsou v poměru 1:2. Ovšem, otázkou zůstává, jaký je to ještě poměr vůči kyslíku.
Proto se musíme podívat na druhý podíl, X ku Z, to znamená uhlík vůči kyslíku. Opět využijeme vzorce, který má v čitateli součin hmotnostní zlomek uhlíku a relativní atomová hmotnost kyslíku. Hmotnostní zlomek jsme měli už před chvílí a relativní atomová hmotnost kyslíku je 16. Ve jmenovateli máme hmotnostní zlomek kyslíku, což je 0,433 tisícin, a vynásobíme relativní atomovou hmotností uhlíku. Pokud vše spočteme, tak dostáváme podíl 7,776 tisícin a to dělíme právě hodnotou 5,196 tisícin. Vidíme, že je to poměr 1,5 ku 1, což není celočíselný poměr, tak to vynásobíme dvěma a dostáváme poměr 3 ku 2, což už splňuje podmínky stechiometrie. V tomto případě tedy lze psát u molekuly, že podíl mezi uhlíkem a kyslíkem je 3 ku 2, ovšem chybí nám zde informace o vodíku. Teďka zkusme dát dohromady všechny informace, které jsme získali. To znamená, na jedné straně podíl uhlík kyslík je 3 ku 2, na druhé uhlík a vodík je 1 ku 2. Tedy pokud bychom si opsali první z těch podílů, že uhlík a kyslík je 3 ku 2, tak se ptáme, když je podíl uhlíku a vodíku 1 ku 2 a máme 3 uhlíky, kolik musí být vodíků? No logicky to musí být 6 vodíků. Tím jsme získali stechiometrický vzorec C3H6O2. Jenže zrání po nás se navíc i molekulový vzorec. Proto podívejme se na relativní molekulovou hmotnost stechiometrického vzorce, to znamená nejmenšího možného poměru, což když spočteme jako 3x12, uhlík má relativní atomovou hmotnost 12, 2x16, 6x1, je dohromady 74. Pokud bychom vytvořili molekulový vzorec v prvním násobku, dostaneme relativní molekulovou hmotnost 148, v dalším násobku 222. Co chtělo po nás zadání? Zadání řeklo, že jsme spálili molekulu, která má relativní molekulovou hmotnost 74. Takže v tomto případě je molekulový vzorec přímo vzorec stechiometrický. No a lze už jen definovat odpověď. Pokud látka obsahuje 48,6% uhlíku a 8,1% vodíku, a také kyslík, pak je stechiometrický vzorec látky C3H6O2. Protože relativní molekulová hmotnost spálené molekuly je 74, tak stechiometrický vzorec je přímo i vzorcem molekulovým. Příkladem látky, která má 3 uhlíky, 6 vodíků a 2 kyslíky, může být látka, která je uvedena v závěru této odpovědi. Zadání poslední úlohy je takovéto. Analýzou bylo zjištěno, že neznámá látka obsahuje uhlík, vodík a dusík. Uhlíku je 75,9%, vodíku je 6,3% hmotnosti látky a dusíku je 17,7% hmotnosti látky. Určete stechiometrický vzorec a zároveň i molekulový vzorec, pokud víte, že molekula má relativní molekulovou hmotnost 79. Vypíšme si tedy údaje, které nám zadání poskytuje. Těmito údaji jsou především hmotnostní zlomek uhlíku, což je 75,9%. Opět musíme převést toto procenta na číslo, abychom mohli s hodnotou toho čísla pracovat. Další informace je informace o hmotnostním zlomku vodíku, což je 0,063. Opět zde pozor na častou žákovskou chybu a to, že převedete procenta špatně na 0,63. Dusíku máme 0,177 tisícin, pokud hovoříme o hmotnostním zlomku. No a poslední informace je relativní molekulová hmotnost molekuly, kterou jsme spálili, a to je hodnota 79. Už přímo napíšeme, že se jedná o molekulu, která obsahuje
uhlík, vodík, dusík v neznámém poměru. Proto je zde CX, HY, NZ. No a právě tyto poměry máme zjistit. Zároveň k zadání je nutno přidat informace, které pochází z tabulky, a to jsou relativní atomové hmotnosti jednotlivých prvků, se kterými budeme pracovat. A nedílnou součástí je rozhodně znalost vzorců, které byly odvozeny v digitálním učebním materiálu KOS 129. No a nyní je na čase, abychom se mrkli právě na poměry mezi jednotlivými prvky. První, co budeme sledovat, je poměr mezi uhlíkem a vodíkem, tedy podíl X a Y. Využijeme známých vzorců, v čitateli máme hmotnostní zlomek uhlíku, což je 0,759 tisícin, a vynásobíme ho relativně atomovou hmotností vodíku z tabulek, to je jednička. Stejně tak ve jmenovateli máme hmotnostní zlomek vodíku a vynásobíme ho relativně atomovou hmotností uhlíku z tabulek, víme, že je to 12. Vypočítáme, tedy vynásobíme jednotlivá čísla v čitateli a ve jmenovateli. A ve chvíli, kdy se podíváme tyto hodnoty, vidíme, že jsou téměř totožné, to znamená, můžeme říci, že poměr těch prvků je téměř 1:1. Chyba se objevuje až na třetím desetinném místě. Vidíme, poměr je známý pro uhlík vodík, ale ne pro dusík. Proto musíme pokračovat dále, a to poměrem mezi uhlíkem a dusíkem, neboli X k Z. Vzorec je úplně stejný jako v předchozím případě, až na tu výjimku, že zde už pracujeme mezi uhlíkem dusíkem a ne mezi uhlíkem vodíkem. V čitateli hmotnostní zlomek uhlíku, který znamená zadání, krát relativní atomová hmotnost dusíku, což je 14. Ve jmenovateli opět známý hmotnostní zlomek ze zadání, pokud jde o dusík, a relativní atomová hmotnost uhlíku, což je 12. Vynásobíme hodnoty v čitateli a ve jmenovateli. Dostáváme tedy podíl 10,626 tisícin k hodnotě 2,124 tisícin, což je 5:1. Tedy můžeme zapsat, že uhlík a dusík má poměr 5:1, ale chybí nám zde informace o vodíku, proto zde zapisujeme ještě Y. Teďka všechny informace, které jsme získali, dejme opět dohromady a zjistíme, že máme k dispozici dvě základní informace. Jedna říká, že uhlík a dusík musí být v poměru 5:1 a zároveň uhlík a vodík musí být v poměru 1:1. Tyto informace je nutné sloučit dohromady. Tedy opíšme si druhý ze vzorců, který říká, že uhlík a vodík musí být v poměru 1:1. A teď se ptáme. V případě, že dusík je pětinou množství uhlíku a uhlíku máme pouze jeden, kolik musí být dusíku? Odpověď na tuto otázku je 1/5. Jenže vzorec C1, H1, N, 1/5 není stechiometrický. To znamená, nejsou zde celočíselné hodnoty. A tak tyto hodnoty, tato čísla, vynásobíme 5 a dostáváme poměr 5:5:1. Což je to samé jako 1:1:1/5, ovšem s tou výjimkou, že máme celočíselné hodnoty. A tím jsme získali vzorec, kterému říkáme stechiometrický. Ovšem, zadání se nás ptá také na molekulový vzorec. To znamená, opravdu se jedná o látku C5H5N1, nemůže to být látka C10H10N2, protože podíl uhlíku, vodíku a dusíku je zde taky 5:5:1. Jenom je to vzorec molekulový, to znamená, jedná se o násobek hodnot ve stechiometrickém vzorci. Nebo nemůže to být třeba C15H15N3? No, odpověď na tuto otázku nám poskytne relativní molekulová hmotnost.
Pokud se tedy podíváme, jakou má relativní molekulovou hmotnost vzorec C5, N1H5, tak po dosazení hodnot relativních atomových hmotností zjistíme, že tento vzorec má relativní molekulovou hmotnost 79. Pokud bychom šli dále a podívali bychom se třeba na první násobek v molekulovém vzorci, tak dostaneme hodnotu 158. A tak bychom mohli jít dál a dál. Ovšem zadání říkalo, že spalená látka měla relativní molekulovou hmotnost 79. Tedy opět můžeme říci, že stechiometrický vzorec, ten s nejmenším poměrem, je opět vzorcem molekulovým. No a nezbývá nám, než se podívat na odpověď. Tedy pokud látka obsahuje 75,9% uhlíku a 6,3% vodíku a také dusík, pak je stechiometrický vzorec látky C5H5N1. A protože relativní molekulová hmotnost spalené molekuly je 79, tak je stechiometrický vzorec zároveň molekulovým. Příkladem látky, která má 5 uhlíků, 1 dusík a 5 vodíků, může být látka uvedena v závěru této odpovědi.